Zdravím vás, přátelé, dnes z Mlékojed. Mlékojedy jsou část obce Neratovice v okrese Mělník. Leží na pravém břehu Labe asi 1 až 1,5 km na východ od centra Neratovic. Obě části města spojuje železniční most se stezkou pro pěší a cyklisty. V obci je pouze základní občanská vybavenost, mimo jiné školka a krámek se smíšeným zbožím, vše ostatní naleznete v Neratovicích nebo v Mělníku. Hledáte bydlení, které je téměř bez investic? Potom jste tu správně. Já jsem Jara Dvořák, jsem realitní makléř a moc mě těší, že vám mohu představit tento pěkný dům, který právě nabízím prodeji. Majitelka je chvályhodným příkladem toho, že i na venkově lze vybudovat dům s tradiční architekturou a přitom za jeho zdmi bydle v souladu s nároky na současné bydlení. Dům má jedno podlaží a dispozičně je řešený jako 4+1. Naleznete zde samostatnou kuchyni se spižírnou, prostornou halu s jídelnou a posezením pro chvíle relaxace a odpočinku. Dále má dům dvě ložnice a obývací pokoj. Zahrada má sice menší výměru 414 metrů čtverečních, ovšem je zde dost prostoru pro zeleň, posezení a garáž. Jistě je zde i místo pro vybudování bazénu nebo biotopního jezírka. Pokud se vám dům líbil, mrkněte rovnou na virtuální prohlídku, kterou jsem pro vás připravil. Naleznete ji na mém webu anebo přímo v inzerci. Pokud dům chcete vidět naživo, zavolejte mi nebo napište, rád se tady s váma setkám. Mějte se fajn.